vzít, co si vzít? Hni sebou, Apple Bloom. Nemáme přece dožínkový průvod, tak pohni, jdeme jenom na nádraží. Moc všední. Moc letní. Tvý sestřence bude jedno, v čem přijdeš. Něco na sebe hoď. Uvidím jí prvně v životě. A ještě k tomu je sklus, Jorku. Chci udělat dobrý dojem. Víš, jak uděláš dobrý dojem? Jak? Když jí přijdeš vyzvednout včas. Nemáš se přece čeho bát, cukrátko. Budete spolu skvěle vycházet. Máte i něco společného. Vážně? A co? Ani jedna z vás nemá značku. Co? Ale jak jsi mi tohle mohla zapomenout říct? No, já... O, to přece všechno mění. Uvidíme se na nádraží. Musím to říct svý Dýbel a Skudalů. Víš o tom, že tady má tvoje sestřenka spát? Televize Barrandov uvádí... Srdce, jak je věrné, chce mi být milý, jak snadné je, a zkouzli na to zdáte, jak to jsou. Vaše přátelství moc magickou. My Little Pony. Hnilé jablko. Žádnou značku. To se ví, že bude chtít být značkovaným rytířem. Já se tak těším, že snad prasknu. To je vlak z kus, Jorku. Jo. To je ona! Počkat, to není ona. Počkat, to je ona! Ne. To, počkat, to... To taky nebude ona. Apple Bloom, ty jsi přece ještě nikdy neviděla. Vzpomínáš? Jo. To je ona. Babs, to jsem já, tvoje sestřenka Apple Bloom. A to je Sweetie Belle a to je Skudalů. A jsme hrozně moc rádi, že jsi tady. Díky, to je fajn, že... Bude to nejlepší týden v tvém životě. To doufám, že to bude. Ne, opravdu, bude to prostě bomba. Navíc tady zažiješ dožínkový průvod. Budeme mít alegorický vůz. Vážně, v alegorickém voze jsem ještě... A máme pro tebe velké super překvápko. Jo, překvápko? Představuji ti klubovnu značkovaných rytířů! Značkovaných rytířů? Klubu, který napomáhá poníkům k získání značky. Jsme jeho zakladatelé. A v podstatě jeho jediní členové. Ale teď se hodláme rozrůst a ty nám přijdeš jako dokonalý kandidát. Vážně? No ano, protože nemáš žádnou značku. No jo, tohle... Dovol mi, abych ti představila přednosti naší klubovny, kdyby ses chtěla přidat. Tady děláme prezentaci. Tady se dáme k obědu. Někdy stojíme tady a dostáváme bezva nápady. Jo, A mluvíš nás na moment? Jasně. Čekala jsem větší nadšení. Je sklus, Jorku. A jestli chceme zaujmout, musí to být něčím famózním. Ten vůz může s námi jet na našem voze v dožínkovém průvodu. To je bezvadný. Na tomhle místě přicházejí nápady jedna radost. A zde je oficiální vůz značkovaných rytířů do dožínkového průvodu. Jako člen značkovaných rytířů na něm budeš moct jet s námi. Bude to fakt bomba. Spíš než bomba, katastrofa. Co pak to tu máte, obří pomeranč? To je dýně. Já nevím, spíš trapkyně. Co je to tu za neoznačkovanou? To je moje sestřenka Babs. Je sklus, Jorku. Sklus, Jorku, jo? No, tak to máš ovšem k dobru. Hádám, že chceš vlézt do jejich partičky. Jak se říkají, myslím, že značkoví rytíři.
Spíš neoznačkované fňukny. Hele! Jú, velkoměstský přístup. To se mi líbí. Vážně? Tak to ještě zdaleka není všechno. Teď mě sledujte. No, tak to snad ne. Poníka, někdo vám tu dýni asi rozmáčknul. Až to řeknu, Applejack! Co pak chceš říct, Applejack, co? Vždyť víš. Kdo jsi? Práskač? No tak, Babs, pojď se bavit s námi, co máme nějakou fazonu. Dámy mi na nech být. Co se to stalo? Babs se asi přidala k temné straně. Musíme to říct, Applejack. Ne, my nejsme práskačky. Jo, a taky nejsme mimina. Tak proč mi je do pláče? Nemůžu pochopit, proč nám zničila ten dýňový vůz. Já zas nemůžu pochopit, že mám v rodině někoho, kdo šikanuje druhé. Co si počneme? Postavíme nový vůz, to uděláme. Ale proč vlastně? Bez tak by nám rozbila i ten nový. No, pořád to můžeme říct, Applejack. Kdo jsi? Práskač? Ne! Nebudeme přece parta žalobníků. A navíc, to bude jenom pár týdnů. Prostě se jí až do odjezdu budeme vyhýbat a tečka. Vyhýbat? Jo. No to nic není. Jenom nás trápí. Jaj, jaj, ja. Jaj, jaj, ja. Jaj, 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 ja. Není možná správné se před surovci bát, však značkovaní rytíři se vůbec nechtějí brát. Domů se vrátí a potom bude zase klid, do té doby však jí musíme z cesty jít. A jdeme kam chceme, vždy je krok před námi. Trápí, trápí, bez netrápí nás, co pak s tím uděláme, před ní schováme. Trápí, trápí, Bex nás trápí zas, na útěk to chce se dát, jako o život se hnát. Proč je zlá, protivná, krutá a škodolivá? Proč máme s ní muka jen mít? Je to smutné, že to tak musí být. Trápí, trápí, Bex jenom trápí, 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 Bex jenom trápí, trápí. Babs nás sice vytlačila z města, ale pořád ještě máme klubo... Hele, co vy děláte u mý klubovny? Aha, u tvý klubovny? Tohle je naše klubovna! Jo, byla vaše. A teď je moje. A moje? A moje. Babs, to není fér. My ti nikdy nic neprovedli. Tak u toho zůstaňte. A teď pryč, ťukny malé. Ben, Ben, v cukříku je! Teda tentokrát zašla Babs příliš daleko. Vyrazit nás z vlastní klubovny. A vlastní postýlky. Opravdu? Na to ty fakt, opravdu. Musíme si promluvit s Applejack. Ne! Rarity? Ne! Twilight? Ne, ne, ne! Musíme jí to nějak vrátit. Jo, vrátit. Ale jak to provedeme? Já už vím, uděláme z ní čestného hosta na ružínkovém průvodu. Jo! Ale jak? Ne.
Kdo si vyhledá ve slovníku zostuzený, vyjede mu její obličej. Karusel? Jo. Výborně. Jú. To je zlatěnka z cukrového koutku. Je na zdobení dortu. Tu si musí Rarity nanášet na ty nouzové jedlé boty. Udělátka, nahybný mechanismus a tak dále. Přinesla si to? Odtamtud? Co je to? Kuchyňský budík Baby Smithové. A k čemu bude? Uvidíš. No tak fajn, jdeme na to. Do rána nám zbývá jen pár hodin a vůz musí být tak šik, že Babs jistě neodolá pokušení se v něm svést. Hotovo. Myslím, že máme padla. Fajn, radši pryč odsud, než nás tu Babs načape. Značkovaní rytíři, ho! Mrákové divance, dejte si, jsou horké. Že je to pecka. Ne, ne, žádnou pecku, totiž, že je to bomba. Ne, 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 žádná bomba. Hele, ať tě ani nenapadne, že se jim projedeš. Au! Šanci si už měla. Tak zatím neoznačkované fňukínky. Budík nastavený. To jí naučí zlobit značkované rytíře. Nechali jste Babs projet se vaším zlatým jablkem? Jo. Jen jsme jí chtěli dopřát být středem pozornosti. Oh, to je od vás opravdu moc milé. Dělat z Babs takovou hvězdu po těch hrůzách, co si prožila v Klus Yorku. Hrůzách? No, nic jsem vám neřekla, aby se tu necítila odstrčená. Ale pravda je, že ji v Klus Yorku hrozně šikanovali kvůli tomu, že nemá značku. Šikanovali? Hrozně? Jo. Přijela na farmu, aby zapomněla na problémy, co má doma. Oh, mám z vás velkou radost. Byl to dobrý skutek. Tak, proto se asi přidala, když nám Diamond Tiara a Silver Spoon dávali kapky, co? No jasně, nechtěla se nechat šikanovat tak jako doma a tak se radši dala k ním. Ale teď ji šikanujeme zase my. Zvaný vůz, Babs. Člohla jsem ho těm ukňouraným neoznačkovaným. Ty nejsi nula, i když jsi mula. Musíme ten vůz zastavit. Evaček, honem, musíš... Co? Rychle, musíš nám pomoct. Co? Babs, šikana, pomsta. Není čas vysvětlovat. Musíme ji z toho vozu dostat.
vňukánci. Ale je v něm bomba! Bude salát! Bude salát! Bude salát! Vážně? Je! Neodcházejte! Odcházejte! Dostaneme značku za nejpitomnější nápad všech dob. Jste v pořádku? Jo. Dobrý. Pohoda. Zachránili jste mě, i když jsem byla tak hnusná. No jo, jo, tohle. Já to nechápu, vždyť jsem to viděla. Vytlačili jste mě ven zrovna, když se vůz řídil do jezera. Akorát, že se do toho jezera řídil právě kvůli nám. To my jsme tam nastražili bombu. Totiž, Babs, my jsme se ti chtěli pomstit za to, jak jsi nás šikanovala. A pak nám Applejack řekla, že tebe zase šikanovali v tom Klus Yorku. A tak nám najednou došlo, že ses jenom chtěla vyhnout šikaně v Ponyvillu. Ale pak jsme zase šikanovali my tebe a... Oh, vážně nevím, proč je ten život plný ironie. Takže my ti chceme říct, že... Omlouvám se! Taky se omlouvám. Ale nic z toho se nemuselo stát, kdybyste za mnou hned na začátku přišli. Slyšeli jste to? Vždyť jsem to říkala. A nezačneme od začátku? To si píš, že jo? Ano. My, značkovaní rytíři, volíme Babs Seed, aby se přidala jako kamarádka, sestra, důvěrnice, spojenkyně, přítelkyně, kámoška, amigo, společnice. Sama si to napsala. Jo, jo. Bezvadňačka, suprovka, blá, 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 blá. Jo, tady. Aby se stala dalším značkovaným rytířem. Jsi slavnostně přijata zde a dnešního dne v přítomnosti tvých sester, přítelkyň, důvěrnic, spojenkyň, kamarádek. Gratuluji ti. Budu to muset přepsat. Takže slibuješ, že založíš klusjorskou odnož značkovaných rytířů? Jo, a slibuju, že už to budu doma sestřičkám říkat, kdyby mě někdo znovu šikanoval. Fajn, kdybys měla potíže. Teď máš taky nás, jo? Jasný. Takže neodjíždíš, jo? Fajn, teď tu budeme trčet s těmi neoznačkovanými trdly. Hele, takhle se o mých kámoškách mluvit nebude. Co? Kámoškách? Jo, máš tím snad problém. No a co když mám? Co s tím chceš ty asi tak dělat? Řeknu o těch vašich lumpárnách vašim maminkám. Tahle Bubu Seed mi tu bude chybět. Bubu Seed? Nejste náhodou kamarádky? Ne, totiž nejdřív byla Bubu Seed, protože byla fakt Bubu. Ale teď je Bubu v dobrém smyslu, chápeš? Jo! Ne! V českém znění Michaela Šrumová, Roberta Barduňková, Radka Stupková, Ilna Hrubá, Šárka Vondrová, Ivana Korolová, Helena Brabcová, Jana Mařasová a další. Překlad Jana Děžínská, dialogy Radka Přibyslavská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2013.